Takže čauky lidi, já vás vítám u tohoto videa. Tohle je moje první video na tomhle kanále. Tohle je Bramburek Koník 2. Jo, mám kanál na mobilu Bramburek Koník 0. Takže Bramburek Koník. Ale jelikož mám počítač, rozhodla jsem se udělat i svůj profil na počítači. Takže jsem si udělala Bramburek Koník 2. Abyste mě tady odebírali, udělala jsem tohle video, které natočím na počítač. A moc bych byla ráda, kdybyste mě podpořili, protože pokud chcete sledovat videa z Robloxu, z Fortniteu, z Minecraftu a z her, co jsem si nainstalovala, můžete mě tady sledovat. A nebo jestli mě chcete podpořit, nebo mě znáte jako na mojem kanále přes mobil, tak je to nejlepší. Prosím, hoďte like, hoďte odběr a zatím čusan busan!